Ahoj, omlouvám se, že taky točím, že mám taky rozstřelnou kameru, že to točím na mobil. Ano, protože už jsou to 2 týdny, co jsme dali sem tu soutěž. Ano, proto tu soutěž nevím, budeme hlasovat, jestli chcete o 1 týden, o 2, o 3 nebo o celý měsíc. O měsíc ne, to bude o týden, o 2 týdny, o 3 týdny a o 4 týdny, ano. Takže můžete hlasovat do komentů. Jestli chcete 1 týden o prodloužení, 2 týdny o prodloužení, 3 týdny o prodloužení, ano. Nebo taky 4. Podle toho, jak to chcete. Hlavně nezapomeňte, až tam budete dávat to video do toho soutěže, tak nezapomeňte napsat do soutěže Elišky Hrdé, ano, abyste pak mohla najít pro ty, co mě odebírají, hlavně pro ty, co mě odebírají. Jo, takže děkuji a zase někdy nashledanou.